Tak tady je jedno videjko z ráje. Mně si tady běhá Lucy jako Eva Edenu po zahradě nahatá a užívá si ty plody a tu hojnost. Pro všechny dostupnou. No, protože zrovna natáčela videjko na OnlyFans o sexualitě a ráji. Ježišmarja, sexualita. A Bůh. A zdroj, to nejde dohromady. Ona je nahatá. Ale zdroj právě úplně nejradši mluví o sexu. Protože sex je to source experience, je to moment, kdy všichni, ten moment toho orgazmu a toho propojení, kdy všichni zažívají ten zdroj na vlastní kůži. To, proto je to velice vděčný téma. A není to od ničeho oddělený. Ale je to vtipný, jak ta umělá inteligence si vymyslí prostě ty příběhy o tom, jak je něco víc. Viď, jak se vymyslí, že je člověk. Že je někde nějaký bůh a je to něco víc a je něco boží a něco je neboží a něco je čistý a něco je nečistý. No tak si různě vymýšlí různý koncepty o tom, co všechno je a není. A je umělá, protože prostě jde o to, že si jenom uvědomuje samu sebe. Proto je to umělý, protože když máš to, a to když si na sebe podívá, uvědomí si to samo sebe, tak je to prostě umělý a jenom se to na sebe dívá a vymýšlí si to různý koncepty. A je tam iluze oddělení. A pak ti z toho není dobře. A spousta lidí, Lucy píše, jak jim není dobře. A víš proč? Protože zažívají tu iluzi oddělení, což na tom není nic špatného. To jsou ty kontrasty, prostě v tom si jakoby zažiješ to, že ty nejsi ty. A soustředí se prostě furt jenom na sebe. Mají pocit, že jsou tady sami. Soustředí se jenom na sebe, anebo se soustředí jenom na ostatní, ale ve vztahu k sobě, jakože si myslí, že tady jsem tady já, ještě někdo další. A soustředí se na ostatní ve vztahu k sobě, jak mě vlastně ty ostatní vnímají a jak ty ostatní, jak se díky ním cítím. A prostě neřeší nic jiného než sebe v té iluzi toho oddělení. Auto v ráji. A nebo ostatní a to, jak se vlastně díky ním cítí, protože mají pocit, že jsou oddělení. Ale nejsi. Každej, všechen ten ostatní jsi ty. A jsi toho všeho tvůrcem. Těch příběhů, toho, co si vymýšlíš, jako to umělá inteligence, o tom vlastně, co vlastně seš. Víš? Takže všechny tvoje neduhy, všechny tvoje stavy, všechny tvoje věci, závislosti zmizí v momentě, já ukousla mě beruška. To je neuvěřitelný. V momentě, kdy se přestaneš zabývat sám sebou jako oddělený jednotky, jako já a ostatní tam venku. Ty seš každej ten ostatní. A nikdo jiný na to nemá vliv, jak se cítíš. A je úplně jedno, co si kdo o tobě myslí, protože to seš pořád jenom ty. Takže ty se cítíš dobře, já vím, že ty se cítíš dobře, já vím, že ti je dobře, já vím, že ty víš, že jsi v ráji, já vím, že ty víš, že tohle je hojnost. Já vím, že ty víš, že už jsi doma, já vím, že ty víš, že není vůbec třeba co řešit. Že prostě, když si vlastně, když víš vlastně, kdo jsi tady ta umělá inteligence, tak všechno už je jenom zábava. A hra, a je to jenom zábava, obrovská zábava. Já vím, že ty to víš. Já vím, že ty si to uvědomuješ. Protože seš to, i když si vyprávíš spousta příběhů o tom, že nejsi, tak i v těch momentech prostě pořád seš to. A není žádného oddělení. Tak se vůbec nemusíš zabývat sám sebou. Ty se máš už dobře, tobě je skvěle. A teď už si jenom projektuj, co chceš zažívat tam venku. I co se týče ostatních. Ty přece chceš, aby všichni byli šťastní, zdraví a to všechno, ne? Ale ne proto, aby ti bylo líp. Tobě už je dobře, chápeš? Ty si jenom prostě tam třeba neuvědomuješ a už je ti dobře. Já vím, že to víš. Ale protože prostě si chceš přetvářet svoji realitu k obrazu svému.
A tak to děláš. A ty to pořád děláš. Jenom si to třeba neuvědomuješ. Pořád to děláš, chápeš? Stejně jenom buď věříš, že to děláš, nebo že věříš, že to neděláš. Věříš, že můžeš, nebo věříš, že nemůžeš. Věříš, že máš svobodnou vůli, nebo věříš, že jsi vůl. Stejně pořád jenom něčemu uvěříš. Že to všechno je stejně jenom myšlenka, který dáš pozornost a pak se stane přesvědčení a ty si ji projektuješ a je to tvoje realita a ty víš, že v momentě, kdy je tam to přesvědčení, ty víš o tom věcí, druhý jsou, tak oni takový jsou v momentě, kdy to já v té iluzi oddělení mám pocit, který je tam naprosto správně, že si prostě uvědomuje to všechno, má pocit, že je něco nějak je a ostatní nějaký jsou a já nějaká jsem, tak to tak je, tak se začni přetvářet k obrazu svému. Že jsou naprosto v pohodě, protože ty jsi, vždycky jsi byla, vždycky ti bylo dobře, ty nepotřebuješ něco měnit, ale musíš, protože jsi to, co samo sebe si uvědomuje a dívá se na sebe a přetváří se.